oni startují z toho spodního bloku. Jardo, jeď, jeď, jeď! Závodu. A už se může brát. No a jestli další dvojka, která se složila na trati jako Filip Adel, Pavel Kulhavý, Jo Blánek, trojku se s nimi sleze Petr Koblížek, ale to ne, nebude ohrožovat, už má kolo ztráty. A teď je to minuta 50. 9 kol. No, co se teda přesně těch 13 náhodou bude málo. Thank you.